V Praze je blaze, ale málo kdo ví, že nejvíce je to v Rychtářské ulici Praha 6 Dejvice. A všichni víme, že modrá je dobrá. A tady díky tomu parkujete za 100 korun měsíčně přímo před domem. Už jenom ten samotný název městské čtvrti, Dejvice. Dejvice. Více zeleně a parku. Hned kousek máte Šárku anebo Stromovku. A jsme tady. A samotný dům, kde se byt nachází, je zasazen do krásné zahrady, o kterou se stará město. Byt 3+1 vznikl nástavbou na stávající dům v roce 1989. A je jasné, že už si zaslouží moderní pojetí a rekonstrukci, která podtrhne jedinečnost místa. Nejsou zde žádné nosné zdi, a tak budoucí dispozice bude jen na vás. Co se týká bytu a Dejvic, tak tohle to je nejvíc. Více sportu a zábavy. Stadion Dukla Praha, Arena Kotlářka, anebo tenisové kurty u Stromovky. Máte tady Dejvické divadlo, divadlo Semafor, divadlo Spejbla a Hrvínka. Je tady spousta restaurací. Samozřejmě je tady skvělá občanská vybavenost, včetně tramvajových zastávek a metra Dejvická. Přijďte za mnou na prohlídku do Dejvic. Těším se na vás a mějte se moc fajn.